Dobrý den, dáma pánové, dneska je to další video, dneska je to opět Rain Sim, opět Roblox a dneska je to něco trošku jiného. Není to ani Pershing, ani Vectron, což jsem osobně ani já nečekal. No dneska to bude testovací jízda s touhle danou mašinou. Některý lidi, co už mají nahráno v téhle hře pár hodin, už můžou vědět, co to je za mašinu. Vy teďka sice máte zamazanou, ale Train.cz v budoucnosti vám ji kdy odmaže. Kteří už vědí a můžu dát pár nápověd. Česká verze téhle lokomotivy je moje nejoblíbenější mašina. A to už jsem fakt strašně moc napověděl. A ty, co se moc nevyznáte do železnic, teďka vám to tady Train.cz v budoucnosti odmaže. Ano, je to řada 381, je to Emil Zátopek, řada 381, společnost, což je železničná společnost Slovensko. No, my si můžeme už zahrát. V Rosicích pojedeme na trojku, protože je to přece jen kolej, aby... Přece jenom pojedeme testovací jízdu, zvedneme sběrač. Sice tady nejsou žádný dráty, ale tam už následujou. Napnu světla, request dispatch a jedeme. Tady musíme jít teda jenom 120. 160 pojedeme a ještě mezi Skalkovicema a Hlubovem. Tak tam taky. Tam je sice jenom 140, my pojedeme 160, ale přece jenom, jak jsem říkal, jsou to testovací jízdy. Takže tady toho moc nejde. Stavit budeme asi jenom jakože tak jako na polovinu, zastavovat ve Skalkovicích. Přece jenom žádná jiná stanice už tam pak není, protože jsou jenom, tady je Rosice, Skalkovice a pak je Hlubov. Takže... Pustí. Takže, pro ty, co neviděli minulý video, tak tady v kartě ho máte. No, na to video byste se určitě měli podívat. Protože je to fakt jako dobrý video. A jelikož... ...tuhle stanici projíždíme, tak já jsem si vymyslel takovejhle signál, co dává vlastně lidem najevo, že projíždíme tuhle stanici a tady už je 160. Takže já zrychluju. Je tady 160, já jsem vlastně relativně překvapen, protože tady těch esíček je docela dost. A už se jenom vezem. Už jsem je ubral na výkonu. To znamená, že jdeme 160, 120 až za půl kilometru, to je za ním zbytečně brzdit, neumím mluvit. Tak. Jo, když tak 120, rychlost 120 bude, když projedeme zastávku, tohle znamená tabule, že se blíží zastávka, že se blíží nástupiště peron. A za kousek za koncem peronu z druhé koleje, protože ty perony jsou stejně, je tam přechod, tak tam je 120, to znamená, že já tady někde budu brzdit. A tady už to totiž musím brzdit, už jsem to měl zabrzdit dřív. Protože tady už za tím obloukem je 120. Ale já to stíhám, protože jsem si tady dal víceméně takovou rychlou brzdu. A už jedu moc pomalu. Jedu stovkou. No, to je dobře. Tady máme naši mašinku. Možná, že si vyfotím. Mám. A jdeme dále směr. Vidíte, tam je dokonce stovka, ale víte co, máme docela dost času. Takže to můžu udělat dokonce tak, že já to prostě nechám běžet takhle. Abych viděl... Tyjo, to je taky hezká fotka, pozor. Tak. Dobrý, mám další fotku. Pardon. Jo, a jo, tohle je ta stovka, ano.
Tady je tunel a za tímhle tunelem už bude stanice Skalkovice, kde si já dám kolej číslo 6. Tohle byla volba kolejí, abych byl co nejdál od nádražní budovy. A to znamená, že vidíte tady, tady je toto v okně a jo, a teď mám rozsvícený i horní světlo, jak můžete vidět. To jsem předtím rozsvícený neměl, to předtím bylo takhle. No, tady už máme výstrahu na návěstidle. Já to třeba zhasnu. Nebo nebudu to zasínat. Každopádně tady nepotřebujeme zastavovat, protože tady stejně my stejně nemáme žádný vagóny, takže my tady třeba můžeme jenom zastavit tak jako na chvilku ve stanici u perónu a pak se můžeme rozjet. Já prostě tady budu čekat třeba 2 minuty. Budu tady čekat 2 minuty. Aby se mě mohl vyfotit nějaký šotouš. A tak. Dobrý. Tady bude nějaký šotouš. Vyfotí si mě. Já tady udělám rychlo brzdu. Tak. Dobrý, jsme tady zatím. Uvidíte ty detaily, to je hezký. Takže co tady? Můžu stáhnout sběrač a vypnout světla, ať si mašinka trošku odpočine. Ale to můžu udělat tak maximálně na 5 minut a pak se vám ozvu. Ale já to stejně asi nebudu dělat na moc dlouho. Si Máša odpočine. Tak já myslím, že si Máša už odpočinula. Zapínám světla, vytahuju sběrač, on si tam takhle sedne. Request dispatch a je tady 100, to znamená, že já to dám někam sem. Dobrý, doufám, že to nedělám moc rychle. Uvidím, až se to zastaví na 90 třeba. To uvidím. Aha! A zablikáme, vydržte. A zablikal taky, ježiš, to je super. Máme tady testovací jízdu za 4, tak. Ale my tady, jak jsem říkal, my tady nepojedeme 140, ale 160, jelikož je to v podstatě vysokorychlostní test, že by tady mohlo být 160, protože tady je upřímně hodně velká rovinka. Že tady by mohla být i nějaká zastávka. Já vím, porušil jsem rychlostní limit, ale je to jenom poprvé, protože když to porušíte 4x, tak vám to hodí jednu obrazovku. Tak vám to hodí obrazovku, že jste 4x porušili rychlost, zruší vám to jízdu, nedá vám to žádný peníze a vy jste naštvaný, ale to je z části vaše chyba. Tady. Víte co? Já jim udělám dobře a já pro ně udělám dobře a to je to, že to tady do oblouku dám 140. Protože opravdu na tuhle rovinku se tady opravdu hodí dát si 160. Sice jsem už po druhý porušil rychlostní limit, jo, ale já ho teďka naženu zpátky. Ale já stejně za to nedostanu žádný peníze.
Stejně za to nedostanu žádný peníze, protože nemám vagóny a nemám koho přepravit. Nemám žádný náklad ani žádný cestující. To znamená, jako co mám v tu chvíli dělat. Tak jo, tak takhle se mi to líbí nějak tak. Na stovku, ona tam je pak stejně 80, takže já to můžu nechat klidně takhle jako plout na tu 80. Tak pozor, já tady mám papírek pro lidi, co neviděli minulý video, já tady mám papírek od Skalkovice, jako kolej číslo 3. Tady je ta 80, je. Ano, musím respektovat rychlostní omezení, protože jinak teď už nesmím žádný rychlostní limit porušit, protože už mi to jinak zruší celý vlak. Takže tak, abyste jako věděli, tak, no jedem. Jedeme, tam před námi už je stanice Hlubov, což je naše konečná stanice. A s touhle mašinou se tady něco bude dít, já vám neřeknu přesně co, ale něco se tady bude dít. Tato mašina totiž byla jako LVčko. Není to ten vlak tady není naštěstí vidět. On tady v podstatě ani být nemůže, pardon, někdo něco s... no. Jo. Dobrý. Máme to tam krásně, 50, 50, já myslím, že do výběhu to nedá, že můžu ve stanici zastavit, ale že, no tak. Bylo by dobrý, kdyby Hlubov fungoval jako Česká Třebová, že by se tady rozdělovaly koridory, to by se mi hrozně líbilo, kdyby se tady rozdělovaly koridory, protože Česká Třebová je i docela zastaralý nádraží. Není to zátopek, že ne? To je zátopek s nákladem, počkej. Tak potkali se zde dva zátopci, jeden slovenský na LVčku a druhý na nějakým Nexu nebo PNku, což jsou názvy pro nákladní vlaky. Pardon, pro ty, co nevědí, tak LV znamená lokomotivní vlak. No já si to jenom popojedu takhle, jako abych to hodil do výběhu. Aha, jo, no nic, to nic. No já tady každopádně stahuju sběrač a čekám na soupravu, která přijede. Protože ta souprava tady ještě není, samozřejmě ona přijede, to bude tak jako offscreen. A my se tady spojíme společně a takhle. Tak já doufám, že se vám tohle video líbilo. Bude part 2 s tímhletím zátopkem. Dejte like, odběr, sdílejte. Můžete okomentovat, co si o této hře, o této mašině, o tomhle videu myslíte. Prosím, ať tam aspoň někdo takové je. A já se budu těšit u dalšího videa. Mějte se hezky a nazdar.